Tady nejsou jobs, co? To není škoda. Ne, jednička přidává jenom 2 HPčka. Já instant healama se to funguje na prd. Můžu víc ironu. No. Peču na to. Myslím, že bychom o tom měli natěžit nějaký ten iron. Dobře. A nemluv o hackách, já teď natáčím, jo, takže. No. O jakých hackách? Ty máš nějaký hacky snad? Ne, Já taky ne. ale musíme zase. Víš, že lidi mě vůbec neslyší. Já to mám jako, že slyším tebe, takže. Já tohle vůbec nevadilo. Já to bude ještě jak se mě odzvučím, ale držím to idiota. Tak máš už opravovací skill. Jo. Co to je 9,80% durability restored? Já mám unarmé 38. Což dobré. Tady je fix. Hej, víš, že diamantový věci můžeš až od 50. skillu? Když jsem přijde Oxygen, už jsem ho tu dlouho neviděl, naposledy ráno. Ano, chvíli. A co je to za retarda, že sem nepřijde? Kolik to přibližně? Hej. Hej. Hej.
Jak dlouho myslíš, že to? Že bagr. Hej, to něco nevím. Něco. Už asi nic. Smelting. Kde je Monster Ender? Hej, kde je Monster Ender? Max odpojil, kde je Mac? Nějaký idiot. Do prdele. A už mám 29 levelů. Co 2 minuty? No, mu dávám 2 minuty, než mu vyprší čas a pak jakože bude překládat za hackera. Že bude? Já mu to dám, já to stejně pak ukážu majitelovi, jakože co jsem mu chtěl screenovat, já jsem mu Oxiku v Skype a pěkně si to s ním download, protože tohle není normální. To je pravda. Počkej, je na... Může to vyskrát. Počkej, je na skillech něco jako... aby jako něco jako looting na swordech. Jo, 30. Je tu něco jako looting. Já mám looting damage. Ale jestli je tu něco jako... Ne, asi tu není tu nic. 30. Je, Filona. A to asi ukončím, on to nemá cenu, tak já to pošlu majiteli. Ne, to chci, nechci kill.